Čau lidi, zdraví vás Simon 2000 a zase jsem si s vámi chtěl o něčem podívat. Strašně bych rád poděkoval tím, kdo mi dali na moje video od Minecraftu like hlavně a ještě bych poděkoval za shlednutí, za odběratele a tak dále. Chtěl jsem říct, když jsem pak sledoval pár mých kámošů, co v DSkách to zradili, jo. Jsem poznal pár mých kámošů, co hrozně hráli taky Minecraft, jo. Tak my jsme zatím natáčeli, pokecávali a tak. A došli jsme k tomu, že jsem zjistil, že znají Menta. Jo, já jsem jim to nevěřil, tak já jsem jim teda, on ho přizval do hovoru a byl tam Ment, tak já jsem nevěděl, co jsem měl dělat, já jsem stvrdnul, nic jsem neříkal, nevěděl. A pak prostě jsme šli tam na eventy, na parkoury a teďka něco řeknu. Ment je hacker. Nekecám, prostě je hacker to je. Viděl jsem ho na eventu, hacker, prostě samý hacky dělal. A prostě proč mám tuhle masku? Nechci, aby někdo zjistil moji identitu. A toho debila, jaký